A je tady další díl psího seriálu. Obvykle si tady povídám s Petrem Hammerschmídem. Dnes tady mám odbornici na výcvik psů, Kačku Gurskou. Dnes vám totiž poradíme, jak si z takového psího miláčka vychovat sebevědomého, zdravého, ale hlavně poslušného parťáka. Čím by měl člověk začít? Tak než začneme s jakýmkoliv výcvikem, ať už své pomocí nebo pomocí nějakého odborníka, měli bychom si uvědomit, proč je pes psem. Všichni určitě víme, že pes vznikl z vlka a jako takový tak má pořád smečkové chování. Vlčí smečka funguje na základě toho, že jí vede jakýsi dominantní pár, dominantní alfa samec s alfa samicí, a takhle to funguje i u nás u psů. A to znamená, že ve chvíli, kdy si přivedeme pejska domů, tak mu musíme navodit podobné podmínky, jako má vlčí smečka. To znamená, když jsme doma v rodině, přivezeme si štěňátko, tak bychom se měli rozhodnout, kdo bude ten vůdce pro to štěňátko? Je to tak. My bychom se ale neměli rozhodovat, mělo by to být jasné. To znamená, my bychom měli být tím dominantním. Tak to my jsme asi u nás doma udělali chybu, protože u nás nikdo nechtěl stávat. Já jsem učil Akinku na záchod. Tím pádem, podle mě jsem dominantní pro Akinku já, protože mě nejvíce poslouchá. Když odjedu do práce, pak ona si přeběhne k mý dceři Denise. Když Denise jde do školy, tak se vrátí k mý ženě Janě a až teprve začne respektovat našeho 12-letého syna Petra. Takže to je špatně. Úplně špatně to není. Samozřejmě ideálním případem by bylo, když byste byli dominantní úplně všichni a Akinka by vás všechny takhle stejně respektovala a brala jako dominantní. Ale respektuje tebe jako dominantního, protože ty jsi hnedka od začátku nastavil nějaký hranice, nějaká pravidla, takže ona k tobě přilnula de facto úplně nejvíc. Nastavování teda hranic toho psa, kde bychom měli začít? Tak měli bychom začít hnedka nejlépe od štěňátka ve chvíli, kdy se ho převedeme domů. Lidé dělají se hodně chybu v tom, že mají pocit, že tomu štěňátku musí dát prostor a nemají s ním nic dělat, mají ho nechat být štěňátkem, ale to je přesně špatně. Naopak, ve chvíli, kdy v tom ideálním případě se štěňátko v 8 týdnech přivedeme domů, tak tam už bychom měli nastavovat hranice a pravidla tak, aby to štěňátko úplně přirozeně pochopilo, kdo je tím dominantním vůdcem té smečky, jeho nový. A jak nastavujeme ty hranice? Tak může to být úplně jednoduše v tom, že ve chvíli, kdy tomu zvířeti budeme dávat misku s krmením, tak mu ji nebudu dávat jenom tak, ale můžu si s ním zacvičit. U těch štěňátek, pokud nemají ještě zvládnutý nějaký povely, tak to může být obyčejný přivolání nebo pokus, aby to zvířátko šlo na místo, chvilku zůstalo a pak mu podám tu misku s tím krmením. Zkrátka mělo by to být za odměnu. No a co takový vstup do místnosti? Kdo by měl jít první? Vždycky to je tak, že by měl vstupovat jako první dominantní, takže když budeš vstupovat do nového prostoru, do nového domu nebo na zahradu, kamkoliv, tak bys měl vstoupit jako první. To znamená, že si ty pejsky nebo pejska posadíš, chvilku počkáš, až se vyklidní, tak vejdeš ty a následně úplně přirozeně bez povelu vejde i ten pejsek. Měl by se pes vlastně upozornit na chybu, já nevím, bytím? Bytí není úplně ideální způsob komunikace s tím zvířetem. Takže ve chvíli, kdy psovi chci naznačit, že udělal něco špatně, tak použiju slovíčko ne a pak případně jemnou korekci rukou. Jo, tady už Kvelda úplně pochopila, že dělá něco špatně. Důležitý je, že člověk by neměl používat nějaký tahání s tím psem na tom vodítku, ale úplně opravdu stačí napodobit jenom zuby toho zvířete, což si ten pejsek vleče od své matky, a jenom jednoduše napodobit tu korekci. Co je tedy při výchově psa asi to nejdůležitější? Tak nejdůležitější je nastavit tomu zvířeti pravidla, hranice a dát mu nějakou práci, pro kterou byl zrozen. To znamená, i třeba u povelu ke mně je důležitý hlavně ta důslednost. To znamená, když řeknu nějaký povel, tak si skutečně budu trvat na tom, aby ten povel byl proveden. Cindy, ke mně. Tak, když přijde, hodná holčička. Když přijde, spousta pejsků má tendence se zastavovat třeba metr od majitele. A majitel dělá nejčastější chybu v tom, že přijde, udělá ten jeden krok k tomu zvířeti a pak má tendenci ho za to pochválit. Ale už ten jeden krok znamená submisivitu. Takže úplně nejideálnější, jak upevnit ten vztah, upevnit povel a opravdu si být důsledný k tomu povelu, je to udělat 3 kroky zpět, dozadu a ten povel zopakovat. Kačko, moc děkujem. No, říká se, kdo chce psa být, vždycky si hůl najde, ale my už dnes víme, že pes by se neměl být, i když neposlechne. No a příští díl budeme ve výchově opět pokračovat, protože taková výchova psa, víte, to je běh na dlouhou trať. Z mé zkušenosti nejenom psa.